Dobrý den, pane inženýre. Já vás vítám u nás na konferenci Kvalita 2022. Vy u vás v Liberty děláte svodidla. Máte nějakou speciální projekci pro svodidla pro motorkáře? Ano, děkuji za tuto otázku. Vyrábíme svodidla i pro motorkáře. Tomuto trendu se věnujeme již od roku 2010, kdy jsme společně i s Univerzitou Zaragoze spolupracovali na projektu motosvodidla. Ovšem zatím Evropská unie nemá vypracovaný standard 1317, zatím jsou to dílčí standardy jednotlivých států, podle kterých se tyto svodidla na národní úrovni certifikují. My jsme spolupracovali, jak jsem říkal, s Univerzitou Zaragoze, kde jsme vyvinuli motosvodidlo, spodní pásnici, společně s distančním dílem a aplikovali jsme ji na náš systém ESAM, pomlčka M jako motorkářské úroveň zadržení H1. A tady toto svodidlo dodáváme standardně pro naše zákazníky na Českou, pro trh České republiky. Děkuji vám za pověď. Pěkný den. Děkuji, na své ráno, hezký den. Používáte při výrobě převodovek, roboty a koboty. Jakou máte zkušenost s žití lidský faktor a roboty a koboty? Máme velice dobrou zkušenost. My jsme koboty zaváděli ve výrobě mechatroniky, to je ta automatická část převodovky, velice čisté prostředí. A tam vlastně nebyla jiná cesta, jen ty koboty používat, protože ta montážní linka je ve velice čistém prostředí, je málo prostoru, takže tam by ani robot ty části montážní linky nemohl pracovat, protože by tam nebylo místo nějakou oplocenku. Proto ten kobot pracuje vedle lidí, nedošlo tam žádný pracovní úrazu, jsou tam velice pozitivní reakce pracovníků, toho jsme se obávali, ale už ty koboty používáme více než 5 let, máme je tam 2, už nám to více než 8 milionů kusů a nebyl tam jeden jediný problém ohledně bezpečnosti práce nebo nějakých problémů s lidmi. Co mě ale nejvíc potěšilo, bylo to, že když o tom byla v české televizi relace o tom, jak se pracovišti, tak lidi jsou natočili DVDčko, dali by to jako dárek a tak byli tak hrdí, že oni jsou společně s kobotem v české televizi. Děkuji.